Zdravím vás znova, z Vole natočím ještě další video. To je další fáze, kterou jsem chtěl zmínit. Myslím, že celkově podle té paní, která už nevím, jak se jmenuje, z toho YouTube kanálu jako Fénix byly 4 ty fáze. Ale já jsem dostal inspiraci popsat hlavně ty 2. To znamená, tohle byla ta první byla pozitivní zrcadlení, na začátku tě člověk potká, dělá na tebe chacha chichy a jsi dobrý v tomhle, jo, to by šlo, mohli bychom udělat tohle. A pokud to s tebou nějakým způsobem dobře ladí a vyvolává to silné emoce, což ten člověk právě umí, tak to znamená, že to v tobě dřímá ten potenciál tyhle věci opravdu dělat. A hodně z toho, co ti o tobě říká, je pravda, takže se to dá použít jako zrcadlo. Přestože nedoporučuji toho člověka vyhledávat proto, aby jsem se dozvěděl, co mi o sobě řekne, nebo o tobě, o mě plácám ty osoby dohromady, pardon. Takže nevyhledávej zkrátka toho člověka proto, aby ti tohle sdělil, ale když už se s ním potkáš, nebo už máš tu zkušenost, z minulosti zkus se zamyslet, co ti říkal na začátku, to je to pozitivní zrcadlení. A v tomhle videu se řekneme o něčem do prdele, já fakt dlouho nenatáčel a nějak se mi to motá, ale už to chci natočit tohleto. Takže pardon, ale bez sestřihu jdem dále. V tomhle videu se podíváme na fázi, který se říká hoovering anglicky. Ale nevím, jak bych to přesně přeložil, ale mě to tak napadá něco jako vysávání nebo něco takového, to je možná vacuuming, ale vím, že to bylo pojmenované jako hoovering v nějakých videích. Ale zkrátka tohle je fáze, kdy už se odloučíš od té manipulativní osoby a ona se tě po čase snaží dostat zpátky. Má takový 2 hlavní podoby. Jo? Jedno z těch hlavních pravidel obecně je, s manipulátorem nežijeme, to je podle toho YouTube kanálu jako Fénix, doporučuji. Vyzkoušel jsem si bydlet s tím psychopatem, je to prostě napjatý, šílený, natož víc a delší dobu. A k manipulátorovi se nevracíme, to bylo druhý pravidlo z jakýho si 20, který jsem tam tenkrát pořídil v tom programu. To znamená, že ten hoovering je o tom, že on se právě snaží ten člověk dostat zpátky do tého pole, aby ty si mu dal jakoby ještě jednu šanci. Což v praxi znamená, že tě kontaktuje po tvým odchodu, ať už přes telefon, nebo nějaký dopis, nebo já nevím, Instagram, to je celkem jedno, nebo bude volat, nebo psát, to je fuk. A pointa je taková, že on cítí pravděpodobně úbytek energie, protože ty mu nedáváš tu svoji energii, už nemůže z tebe sosat. Navíc to pošramotilo jeho ego, protože ty si prostě opustil jeho prostor a trošičku ho převez. To znamená, ten člověk se tě bude snažit dostat zpátky. A jsou takový 2 hlavní fáze, obě 2 z vlastní zkušenosti, plus ještě nějaké zkušenosti kamarádů, známých a tak dále. To znamená, buď, ne teda fáze, ale způsoby, buď to je takový ten pozitivní typu ahoj, jak se máš, Peťo, tak co novýho a tak dále. Nebo něco v tom smyslu jako ahoj, já jsem se už strašně změnila prostě, jo, těším se, že se potkáme, už fakt jsem úplně jiný člověk a tak dále. To znamená takový jakoby pozitivní. A nebo takový negativní ve smyslu bu, typu jako ty mi jako teda ani neodpovíš na zprávu, no to seš teda hodně velký děcko, jako, tak to se až takhle posranej, tak to seš teda hodně trapný, že se bojíš takhle odpovědět, seš jako nějaký nemocnej nebo tak, jo, to znamená nějaký bu, prostě proč mi neodpovídáš, ty srabe, jo, takový 2 různý způsoby. Kamarád mi třeba vyprávěl, že měl narcistickou partnerku a že se z toho hrabal několik let, nevím, jak to dlouho přesně trvalo, mi to říkal, zapomněl jsem, ale že třeba právě, když tak pracoval různě na tom i nějakých, jakoby, jak to říct, takových duchovnějších věcech energetických, aby prostě od něj nebral tu energii už na dálku, když to řeknu takhle víc EZO, tak fungoval a tak prostě pracoval s takovým člověkem, různý vizualizace a že vždycky, když jakoby zaznělo tam, jak to řeknu, nemyslel na ní už na vás jako moc trošku deep nebo moc jako uletělý, ale zkrátka on tam měl nějaký takový meditace, kde vlastně v představě prostě byla k němu připoutaná nějakýma lanama nebo nějaký háčky, k němu vedly vlastně skrz nějaký lana od ní a oni jako vizualizačně vyndávali ty háky z toho těla nebo něco takového. A že když postupně takhle třeba vyndali ten jeden, tak zpravidla ona se ozvala. To znamená, že je velká pravděpodobnost, že ty lidi sosají pak i na dálku jenom tím, že prostě se jim dělá dobře, se druhý trápí a nějak to cítějí na dálku, těžko říct. I když ne, pojďme si říct, jak vypadá ten hoovering teda. Nebo jak vypadal v té fázi u tady toho kamaráda. A vypadal tak, že třeba ta partnerka vejvalá mu napsal potom, ty si mě stejně ale nikdy nemiloval. Jo? To znamená zase takový jako vyvolávání pocitu viny nebo
obecně snaha toho hooveringu, to znamená toho přitáhnutí člověka zpátky a nějaký zprávy takovýhle, je vyvolat emoce a spustit další emoční prostě salvu, respektive vyvolat konverzaci u toho druhého člověka, aby se začal buď obhajovat, nebo to pochopil a celkově, aby mu hlavně odpověděl a namotat toho člověka zpátky. U toho konkrétního člověka v tom Švýcarsku u mě, to byl už jen takový slabý, chabej záchvěv, poslední zoufalej ve smyslu, napsal mi jenom bez smajlíka, bez ničeho. Když tak dej pak vědět, kde jsi. Jo, protože to už nebylo ani vyvolání žádných emocí, to už byla touha po nějaký informaci. Takže nemusí to být vždycky nutně nějak extra emočně nabitý, ale většinou bývá. Obzvlášť pokud je ten člověk s ním dlouho. To znamená, buď takový to ťuťu, jak se ti daří, Maruško, už jsem tě dlouho neviděla, ahoj, jak se daří, určitě se sejde. A nebo ty se mi, Marie, neozýváš, jo, tak to jsem nečekala, že jsi teda takováhle jako prostě strašně nevděčná. A nebo stylem prostě, no, ty jsi mě nikdy nemiloval a tak dál. Nebo tak. Je to trošku rozkecanější, omlouvám se. Mám takový dojem, že tam je vidět ta pauza, kdy jsem dlouho netočil. A ne, ani jsem si nepsal nějakou přípravu, chtěl jsem to dát spíš z patra. No a tak to mluvím, jak mi to tak přichází. Pointa tohodle je, ať už tam vypráví ten člověk cokoliv, tak na to neodpovídej, pokud to není nutný, což nutný to není skoro nikdy. Ideálně zablokovat toho člověka, prostě no kontakt je pravidlo nad pravidly, vůbec tam už nemá co dělat v vesmíru. A nevěř mu hlavně to, že se nějak změnil, nebo že to s tebou myslí dobře, že se chce potkat na kafíčko a za všechno se omluvit. To může udělat člověk, který má třeba jenom narcistický sklony, nebo prostě obecně lidi jsme, děláme chyby, občas tam máme nějaké emoce, občas prostě to lítá, všechno možný. Taky u někoho kolikrát jsem vyvolal pocit viny, aniž bych nějak na to byl pyšnej, nebo jsem si ho třeba plně uvědomoval, nebo tak. To znamená, u normálních lidí komunikace to prostě může být potom tak, že se s tím člověkem je dobrý, když si něco někde přežene, se setkat a omluvit se upřímně. To normální člověk udělá, nebo myslí to tak prostě. Kolikrát se mi stane, že třeba někde nějaký emoce, prostě, teda emoce vyletěly, tak pak mě to mrzelo, tak jsem toho člověka kontaktoval, nějak jsem se mu omluvil. Ono člověk jako už tam stejně, to tam se stalo, tam zůstane nahraný nějakým způsobem, ale aspoň se to pročistí, co se dá a určitě ten druhý člověk to ocení, když se člověk omluví. Ale tady se bavíme o manipulativní osobě, o patologickém lháři a tam rozhodně nehrozí, že by se chtěl omlouvat nebo že by to myslel jakkoliv vážně. Je to jenom hra pro to získat tě zpátky do té hry, abys byl potrava pro něj emocionální. A znamená to, že zkrátka maximálně řekne nějakou fejkovou omluvu, ale brzo na to zase začne rozjíždět ty své hry a taktiky a zase začne emocionální horská dráha a zase tě začne ponižovat, zase tě začne kontrolovat a tak dál. Záleží prostě, jak moc na to půjde rychle, ale zkrátka neodpovídej na to, ten kontakt ideálně zablokuj a rozhodně to není tak, že by se ten člověk změnil, pokud vykazujete rysy. To znamená, pokud je s ním často cítit napětí, vlastně pořád, tam cítíš mírný napětí, pokud neustále vyvolává tvou emocionální reakci, pokud chce všechno kontrolovat. A pak taky dobrý je, že narcista neumí zpracovat pocit viny, to znamená, že když za něco jakoby může, tak to neumí ani říct prostě, jo. Jak třeba tam ta ženská v tom hotelu, jsem říkal ten příklad, kdy jsem tam ztratil ten klíč, nebo neměl jsem klíč od toho a ona říkala, že ona ho určitě nemá od auta. A pak teda přijel a říkám, tak se tam prostě podívej, proč tady nikde není. A ona hrabala, ne, jo, tady nemám. A teď ho tam našla najednou. To si myslím, že výjimečně ani nekecala, že ani to fakt jak si neuvědomila, že ho má. A říkám, aha. No jo, tak já jsem se neuvědomila, že ho tady má. Ale okamžitě začala říkat, no jo, že mám takovou malou kabelku. A tahle malá kabelka, víš, tam je to hrozný nepořádek, to znamená, v této kabelce se to vůbec nedá najít. Jako, jo. Nebo zase jiný říkal, no my ty jabka tady v tom sklepě, prostě máme tak blbý sklep, že tam to nemůžeme prostě nějak jako udělat. Vždycky to prostě funguje, za to může ten sklep, takže oni to budou furt schvalovat na někoho, nebo svalovat na něco jiného a neumí zpracovat pocit viny. To znamená, pokud ten člověk, zpomalím trošičku, je taková nalivárna, že jo. Pokud ten člověk je s ním cítit napětí pořád, chce tě kontrolovat, pořád vyvolává emocionální reakce a neumí vůbec zpracovat pocit viny, vůbec to jeho ten mechanismus nezvládá, tak se to jedná z největší pravděpodobností o narcistu, ne-li ze 100%.
A takovýhle člověk, pokud bude používat hoovering a nějaký, že se hrozně změnil a chce se omluvit, tak se na to vyser, protože to nemá cenu a nic takového se konat nebude dlouhodobě. A pokud má takový to bu, ty se mě bojíš, ani nechceš odpovědět, to stejný, neodpovídat, zablokovat a adios. Takže tohle je taková praktická fáze pro vás, nebo praktický video. Protože ty z vás, kteří měli nějakou takovou osobu, už ji identifikovali v okolí, tak určitě ví, o čem mluvím. To je za mě všechno, mějte se pěkně, ať se vám daří. Ahoj.